Způsobili se po ránu váhavě i hned si uvědom, procítám ke svému lidskému dílu. Mám být tedy ještě dále rozmrzelý, když se ubírám k práci, ke které jsem stvořen a uveden do vesmíru? Či snad jsem stvořen k tomu, abych se povaloval v teplé posteli? Ale to je příjemnější tak tedy k příjemnostem si zrozen a ne k práci a činnosti? Nepozoruješ, jak rostliny, ptáci, mravenci, pavouci a včely pracují každý na svém a napomáhají tak každý svým dílem k vybudování vesmíru? A ty bys nechtěl pracovat na díle lidském. Nechceš kráčet k cíli svého lidského určení? Je nutné si však také odpočinout, to je nutné souhlasím. Ale také v této věci stanovila příroda míru, zrovna jako v jídle i v pití. Ty však přesto tu míru překračuješ a rád zacházíš dál. Když to v práci to neděláš, neboť to se držíš pěkně v mezích možnosti. Všechno má své přirozené určení. Tak například kůň nebo viná réva. Divíš se tomu? Také slunce ti řekne, jsem tady v určité činnosti a ostatní hvězdy podobně. A ty? K čemu pak ty jsi určen? K požitkům? Zamysli se, jestli to zdravý rozum připouští. Snaž se poznat všechny zásady, jimiž se lidé řídí. Zejména však zkoumej, čemu se vyhýbají a oč usilují lidé rozumní. Mravní dokonalost se projevuje tím, že každý den prožíváš, jako by to byl tvůj poslední, bez prudkých vzruchů, bez otupilosti a bez přetvázky. Bystrosti tvého ducha se sotva, kdo může obdivovat, co na tom. Je však ještě mnoho jiného, o čem nemůžeš jen tak říci. Není mi to přírodou dáno. Nože, hleď osvědčit ty vlastnosti, které jsou naprosto v tvé moci. Bezúhonost, důstojnost, trpělivost v nesnázích, zdrženlivost v požitcích, nezávislost myšlení, prostotu, vážnost a velkomyslnost. Nepozoruješ, kolik si už mohl osvědčit cností, pro které neplatí tvá výmluva na nedostatek přirozených vloh a způsobilosti? A přesto zůstáváš vlastní vinou dále pozadu. Či snad si nedostatkem přirozeného nadání nějak nucen k tomu, aby se reptal, skrblil, lichotil, sváděl vinu na chabé tělo, hovil své samolibosti a píše a v tolikerý neklid uvrhoval svou duši. Ví Bůh, že ne, už dávno se smohl všeho toho zbavit, Leda, že bys to chtěl zase omlouvat přílišnou těžkopádností a nechápavostí. Pak je ovšem povinností se v té věci cvičit a nebýt nevšímavý, nebo si dokonce libovat ve vlastní omezenosti. Nic nekonej neochotně ani sobecky, nic nerozvážně ani s nechutí. Nezahaluj své myšlenky ani v setky krasořečnictví, nebuď rozvláčný. Usiluj dále o to, aby božství v tobě sídlící bylo vůdcem tvé bytosti silné, důstojné a v životě veřejném zkušené. Konečně hleď si osvojit jasnou mysl a naprostou nezávislost na vnější pomoci, jakož i na onom klidu, který by byl ovocem přičinění jiných. Musíš stát zpříma sám a ne se dávat podpírat. Umění žít má více podobného s uměním zápasnickým než tanečním, neboť každý má stát pohotově a bez kolísání tváří v tvář nárazům třeba s nepředvídaným. Hleď si navyknout konat také to, na co si netroufáš. Vždyť i levá ruka k ostatním výkonům, nedostatkem cviku neobratná, otěží vládne rázněji než pravice. Zvykla si na to. Zdáli se něco nezdolným výkonem tobě, z toho ještě nesuť, že je to i nadmožnost lidskou. Spíše však je-li cokoliv člověku možné i přiměřené, pokládej to za dosažitelné i pro sebe. Při každé bolesti si uvědomuj, že to není pra nic necného a že tvé mysli není na újmu, protože ji neporušuje ani v její podstatě rozumové, ani v její působnosti obecně prospěšné. Při většině bolestných pocitů budišti útěchou též výrok epikurův, že totiž Bolesti nejsou ani nesnesitelné, ani nekonečné, přestaneš-li si je v duchu zveličovat a uvědomíš si jejich skutečné hranice. Konečně se rozpomeň i na to, jak si často ani neuvědomujeme nepříjemnost let kterých pocitů s bolestí obdobných, jako například ospalost, horečku nebo nechuť k jídlu. Kdykoliv si tedy rozmrzelý z něčeho podobného, i hned si domlouvej, poddáváš se bolesti. Těm, kdož by ti rádi bránili, když postupuješ cestou správného rozumu, se naprosto nedávej odvrátit od správného jednání. Níbrž hleď osvědčit stejnou měrou obojí. Neoblomnost v každém předsevzetí i v jednání, zrovna jako vlídnost k těm, kdož by chtěli tvé činnosti bránit nebo tě jinak roztrpčovat. Dovedeli mě někdo přesvědčivě dokázat, že nesprávně soudím nebo jednám. Milérát se napravím. Vždyť hledám pravdu, kterou ještě nikdo nikdy škody neutrpěl. Škodu mívá leda ten, kdo se trvává v klamu a nevědomosti. Uvědom si, že je projevem stejné míry nezávislosti, ať už sám změníš své mínění, či uposlechneš jiného, kdo by je rád opravil. Vždyť pokaždé je to tvoje činnost, která se uskutečňuje ve smyslu tvého odhodlání a rozhodnutí a tudíž také ve smyslu tvého rozumu. Jak skažený, jak ošemetný člověk je ten, který říká: Mám nejlepší úmysl jednat s tebou upřímně. K čemu pak člověče takový úvod? Však se to ukáže hned. Na čele to musí být psáno. Tím musí přímo zaznívat hlas. To má přímo vyzařovat z očí. Zrovna jako milovaná bytost všechno přímo vyčte z pohledu milujícího strojená upřímnost je zákazná dýka. Nic není ohyznější než vlčí přízeň. Jí se varuj ze všeho nejvíc. Dobrota srdce, upřímnost a blahovůle se zapisují lidem v očích docela znatelně. Kdo hřeší, prohřešuje se na sobě. Kdo ubližuje, sobě ubližuje neboť sám sebe zhoršuje. Nic se nikomu na světě nepřihodí, co by podle svých přirozených sil nemohl překonat. Totež se leckdy přihodí jinému, nicméně však buďže neví, co se mu vlastně přihodilo, nebo že se chce blízknout silou ducha, zachová duševní rovnováhu a nijak tím netrpí. Je povážlivé, že nevědomost a ješitnost leckdy zmohou víc, nežli rozum. Nikomu z lidí se nemůže přihodit nic, co by neodpovídalo osudům lidským. Zrovna jako zvířeti nic, co by neodpovídalo osudům zvířete. Ani révě, co by odpovídalo její přirozenosti. Ani kameni, co by jeho povaze nebylo přiměřeno. Přihází-li se tedy každému jen to, co je obvyklé jeho přirozenosti, co bys reptar? Zajisté se neusnesla příroda na ničem, čeho bys nesnesl. Konášli svou povinnost, budiš ti lhostejné, jestliže přitom strádáš zimou či vedrem, sili ospalí či vyspalí, zdali tě za to zahrnují hanou či chválou. A třeba i to, čekáli tě snad smrt. Vžij se duchem třeba z vdobu Vespazijánovu a uvidíš stejný svět jako dnes. Lidé se žení, vychovávají děti, stůňou umírají. A odtud postup dále, kdo by je Trajánově, zase stejná podívaná. Jistě si jen ušetříš roztrpčení, nebudeš-li se obírat malichrnostmi více, než se sluší. Pohledem z veliké výšky sleduji nespočetné houfy lidí, jejich nesčetné slavnosti, jejich plavby křížem, krážem, mořem rozbouřeným i tichým. Vžij se v život těch, kteří byli dávno před tebou, jakož i o něch, kteří budou žít po tobě. Uvaž, kolik lidí nezná ani tvé jméno, kolik je co nevidět zapomene a kolik jich nyní snad ještě chvalořečících, obratem ti bude zlořečit. A uvědom si, jak posmrtná paměť a slavná pověst a vůbec vše podobné, jak je to malicherné. Co tedy má být předmětem našeho úsilí? Všeho všudy toto. Spravedlivá mysl, činnost pro blaho bližních nikdy neselhávající pravdomluvnost a smýšlení ochotně přijímající kteroukoliv životní událost jako nevyhnutelnou plníš li svůj každý úkol podle příkazů správného myšlení horlivě, neoblomně, v dobré vůli a nic neodbývá je jako něco vedlejšího, Níbrž ono božstvo ve svém nitru uschováváš v ryzí čistotě, jako bys je měl už nyní vrátit. Slučuješ-li toto vše a nic už dále nečekáš, ani se ničeho neobáváš, Níbrž prostě přestáváš naplnění každého svého úkolu vždy ve shodě s přírodou, jakož i na hrdinské lásce k pravdě v každém pronášeném slově, pak budeš v životě šťasten. A nikdo na světě nemůže tomu zabránit.